Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Já vám dneska chci ukázat chemický stříbření. Ono to teda bude i premiéra pro mě, tak mi držte palce. Jo, já s tím nemám jakoby fyzickou zkušenost, jenom jsem si přečet návod, nějak jsem si to nastudoval, tak jsem na to sám zvědavej. Tato lázeň je volně prodejná od 18 let, takže úplně bez problémů, vyrábějí to nějaký Italové. Já to teda kupuju od firmy Funchem, ale když zadáte do Google lázeň na chemický stříbření, tak vám to najde spoustu firem, takže se to dá koupit bez problémů prakticky kdekoliv. Stojí to, tuším, plus minus 230 korun, tomu když si přepočtete, já nevím, 170 korun poštovný, tak jste na 400 za litrovku vlastně. Takže je to docela drahá sranda. Tahle ta stříbřící lázeň, tam je totiž důležitý dodržet pár technologických postupů. Já se budu snažit všechno říct v tom videu, tak mě když tak pozorně poslouchejte. A jenom kdyby vlastně mi napadlo, kdyby to někoho zajímalo, tak 1988, to není bohužel rok mýho narození, to bychom to poslední číslo museli ještě o trošku zmenšit, jo, tak jenom tak. Nic, jdeme na to, držte mi palce a je to. Tak přátelé, to chemické stříbření má jednu nevýhodu. Funguje pouze na měděných, nebo chytá na mě, na měděný nebo na poměděný předměty. Já jsem zkusil kousek měděný trubičky, jo, zkusíme ji postříbřit jako pokus, když to bude fungovat. Mám tady naniklovanou matičku, nebo matku, tak zkusíme ji taky postříbřit, jestli to bude fungovat. První, co je důležitý, tady mám stříbřící lázeň, odmašťovadlo, zásaditý odmašťovadlo, který se jmenuje Prelm, jo, to na to funguje. Dva oplachy destilované vody. Ta stříbřící lázeň je hrozně háklivá na jakoukoliv kontaminaci z cizího prostředí, jo. Je potřeba to všechno opravdu mít dobře odmaštěný. Já to dám na chvilku do toho Prelmu odmašťovat. Chvilku to tam necháme. Oni se tvoří malinko bublinky, ale to je samozřejmě žádoucí, jo, že to odmaštění funguje. Potom samozřejmě to vyndáme z toho odmaštění, musíme to opláchnout dvakrát v destilovaný nebo v demivodě. Je to jedno, jestli destilka nebo demivoda, v tomhle případě je to úplně fuk. Důležitý, co je, tak stříbřící lázeň je potřeba mít buď to nalejt v plastu, k tomuhle úplně poslouží prostě spodek od petlahve, ale pozor, tu petlahev je potřeba vymejt, opravdu ji vymejt saponátem a potom ji ještě vypláchnout v té demivodě nebo v destilované vodě, protože to stříbro do sebe opravdu absorbuje všechny jakoby chemikálie z okolí a došlo by ke kontaminaci té lázně a tu lázeň byste mohli vylejt, jo? Což by samozřejmě byla škoda, jo? Není to levná záležitost. Proč to dělá venku? Další věc. To je ten důvod, jo. Doma samozřejmě to dělat nechci, určitě to není nic zdravýho, to je jasný. A kdyby si to vzal do dílny, tak to stříbro je, ta stříbřící lázeň je taková mrcha, že vám do sebe absorbuje třeba kouř, jestli někdo, já nevím, na dílně, v garáži, někde prostě svařujete a bylo by tam nepatrně kouře ze svařování, tak to stříbro by ten kouř, ty zápachy by do sebe absorbovalo a jakoby by je v sobě vysráželo. Jo, v té lázni. Vytvořil by se tam hrudky, aby to nefungovalo. Proto to mám prostě venku. Jo, to je ten důvod. No, odmaštěný to máme. Doufám, že to bude dostačující. Myslím, že ano. Oplach v jedné demivodě. Pořádný oplach. A teď to dáme do druhý demivody, kde je potřeba to nechat zhruba minutu nebo delší dobu, aby se neutralizovaly zbytky toho odmašťovadla. Jo, ta stříbřící lázeň je fakt na tohleto hrozně háklivá. Jestli jste někdo koukal na video chemický niklování, tak to není tak úplně háklivý právě na kontaminaci těchto cizích chemických látek. Jo. To je prostě mazec, ale takže tohle opravdu to nám vykoupat pořádně, jak se to v té demivodě neutralizuje. A já ještě všechny tyhle ty nádoby, tak jsem si je všechny ještě radši v demivodě vypláchnul. A já jsem si říkal, jakoby, co to má, nebo co by to mohlo mít za účel, třeba za význam.
to chemické stříbření. Tak jako ta povrchovka může být hezká, já doufám, že se mi to povede. Ale co, čemu by to mohlo být, jo? Tak třeba nastříbřený, kdysi, než se vakuově napařovalo, tak byly postříbřený paraboly. Fakt jako takový ty ed veteráně, jak se říká, tak ty mají paraboly postříbřený. To je mohlo být fajn, jo, na tohleto. Jenomže zase, ono vám to funguje pouze na mědi a na slitinách mědi. To znamená, že tu parabolu byste stejně museli nějakým způsobem namědit. No, což je jako další věc, jo. To mědění, oni se prodávají mědící lázně, to je vlastně roztok kyseliny sírový a modrý skalice, ale ono to nemá úplně totiž takovou přilnavost jako klasický galvanický mědění. Neznám lázeň prostě chemickou, třeba nějakou přídu chemický mědi, která by opravdu fungovala stejně jako galvanická. Myslím si, že ne. To je jedno. Takže, opláchlý to máme dostatečně. Aspoň doufám teda. A dám to, dáme to postříbřit. Tak. Přátelé, sám jsem na to zvědavej. Zatím to nic nedělá teda, takže nevím, prostě. Ne, nedělá, přátelé, dělá. Já to vemu zblízka, já to zaberu zblízka, jo. Na tom se hned začala tvořit stříbrná vrstvička. Takže to opravdu reaguje, to je prostě úžasný. V té lázni by to mělo zůstat zhruba 15 až 20 minut, podle požadované tloušky. Já zkusím navázat tu niklovanou matku, jestli to bude taky něco dělat nebo nebude. Hrozně mě to zajímá, jako, tak mě to docela zaujalo, jsem z toho docela nadšený, protože opravdu během fakt těch pár vteřin to zestříbřilo. A teď ta vrstva by se měla tvořit jenom větší a větší, ale ona se nebude tvořit do nekonečna, to je jasný. Těch 20 minut je zhruba max, no. A tlouška té vrstvy bychom měli dostat zhruba nějakých 10 mikronů. Což není úplně hodně, to ne, ale není to úplně málo. Takže pokus s niklovanou matičkou. Zase jo, standard, odmaštění, takhle. Samozřejmě všechny galvanické vrstvy na tisícinu milimetrů kopírují povrch. To znamená, že když tu měď budete mít vyleštěnou, výsledný, postříbřený povrch by měl být lesklej. Když to budete mít, ne matný, to ne, ale když to budete mít jenom třeba broušený, tak tam uvidíte ty stopy po tom brusu. Tak to prostě je. Jo. Důležitý ještě předtím vlastně pokud tu měď, ten předmět leštíte, samozřejmě mechanicky vyčistit zbytky leštící pasty, tyhle ty věci, odmastit to potom nějakým rozpouštědle, technický benzín, benzínový čistič, aceton, cokoliv jiného. A pak teprve odmastovat v tom prelmu a dva oplachy. První oplach, to opláhnete ten prelm, a ten druhý oplach, tak tam neutralizujete zbytky toho zásaditého odmašťovadla. Tahle ta matička byla hodně čistá, už ji tam asi víc odmastovat nebudu. Dále oplach. Ponoříme to chvilku neutralizovat. Jinak bohužel, že to nefunguje na železe. Jo, že železo tím nepostříbříte. To je opravdu nevýhoda. Ale bylo by to fajn, no. Já si myslím na ty paraboly, že by to byla opravdu pecka, jo. Mít je takhle postříbřený. Samozřejmě, ono by se to finančně nevyplatilo. Nemělo by to finanční podle mě význam, jo. Nebylo by to rentabilní. Jen tak jako, když si chcete doma, kdyby to fungovalo na železe, nebo zkusit použít, takzvaně se prodává, říká se tomu inverzní měď, jo, je to roztok modrý skalice a stíranu mědinatýho chemický mědění, takže si namědíte parabolku, pak si ji postříbříte, máte to hotový, no ale stejně, jo, spousta firm, které je vákuově napařujou, stojí to, já nevím, 300 a máte klid, jo, takhle, je s tím taková práce docela, no. Nevadí. Máme opatrně do stříbřící lázně, aby se nám to mezi sebou nespojilo. Tak,
Tohle se mi dokonce povedlo, protože ta matice tam není ponořená celá, jo. Takže uvidíme vlastně ten rozdíl, jestli se ten nikl postříbřil nebo nepostříbřil, to jsem na to, sám jsem na to zvědavej. Uběhly zhruba, nevím, 4 minutky, co tam je ten měděný váleček, nebo 5, tak to tam nechám ještě asi 10 minut a pak se na to společně podíváme. Tak přátelé, uběhlo nám zhruba 12 minut od toho, co jsem tam vložil, tu měděnou trubičku. Pořádně jim opláchnem. No, tam jsou vidět, jsou takový flíčky, já to zkusím pak utřít hadrem. Ale jo, hele, krásně, i ten měděný drátek, jo, je postříbřený. Vidíte to? To je prostě úžasný. To se mi fakt líbí. A zkusím vyndat tu niklovanou matičku. Jo, tam něco je, no, taky utvořenýho, ale já to opláchnu tady. Tady to neutralizuje, že mi tam spadl nějaký brouk, jo. Necháme to tam chvilku neutralizovat, vyndáme to, no. Jsem na to sám prostě zvědavej, no, až to vemu do ruky. Utřu to leštěnkou a tak, utřu to hadrem a prohlídeme si to spolu. Vyndal jsem to z toho oplachu, jo, je to postříbřený, líbí se mi to, funguje to. Takový ty flíčky, co tam byly vidět, upřel jsem to hadrem, krásně zmizly. Takže ano, stříbření doma, funguje to. Já jsem přemýšlel, jo, jinak takhle, ta matice niklovaná. Ono to jenom sflekatilo a na tom niklu to neudělalo nic, no, takže to nebude mít prostě žádný význam. Ono opravdu, to chemické stříbření funguje pouze na mědi a na slitinách mědi. To znamená mosazy, bronzu. Což je slitina mědi, no, teď mi nic vlastně nenapadá. Takže tak, no, jako jo, no, nedovedu si teda úplně představit, nebo takhle. Takhle mít udělanou třeba parabolu na motorce, protože kdysi opravdu byly hodně, nebo ty veteráni, co měli ty staré paraboly, tak byly stříbřený. Potom se to vlastně vákuově napařovalo hliníkem. Mít takhle udělanou parabolu, určitě by to bylo fajn, ale tu parabolu by bylo potřeba nejdříve jí teda namědit. No, to už zase další problém, takže nevím, ten potenciál toho stříbření, je to hezký, ale když to funguje jenom na určitém druhu kovu, je tam chybí taková ta univerzalita, ale ten povrch, když to zkouším, je tvrdý, je všude lesklej, to se mrkněte zblízka, jako mně se to líbí, jo, mně se to určitě líbí, ale to využití, prostě nevím. Každopádně se to nastříbřilo i vevnitř, jako to je super, to je fajn. To chemické niklování určitě potenciál má větší, tohle stříbření, no, chtěl jsem si to vyzkoušet pro sebe, jestli to já dál nějak využiju, nevím, no, mohl jsem si třeba nastříbřit 20 korun, nebo 50, to je bylo lepší. A to byste mě určitě udali, že to, že poškozuju měnu naší, no, tak to dělat nebudu, tohleto, no. Každopádně, přátelé, já vám hrozně moc děkuju za pozornost, protože jste úžasný. Já vidím to prostě, že vás to baví koukat na ty mý videa a proto já to dělám, mě to baví točit, já to nedělám pro nic jiného a prostě jste super publikum, takže ještě jednou vám fakt děkuju za pozornost, mějte se moc hezky, uvidíme se u příštího videa, nezapomeňte odběr, nezapomeňte like, děkuju, ahoj.